Pojď na, Amy. To se vysmrkám, jo? Amy, na. Amy, na. No, nemáš. Rychlá, taky hodně. Tak jsme mi pouštěli teďka naposledy na kurzingu, tak říkal, jo, dobře štěně, já jí to pustím pomalu. Ona vystartovala, on rychle přidával, ať to jede. Ať to nechytne po 10 metrech. Je vidět, jo, že ta praktika. Na ty nejde, oni si hrajou spolu. Není to bojli. No. A je to zajímavé, že spolu takto hrajou. Mhm. Tam s tou